výborný předávání. Tak ještě jednou za celou třídu bychom chtěli poděkovat paní naší první třídní učitelce, paní Aleně Špetové. Tak poprosíme první třídní učitelku. Tak ještě když jste takhle pohromadě, tak já vás poprosím, ještě jednou vemte číše, zařaďte se tam mezi učitele, mezi pana ředitele, třídní učitelku, udělejte nějaký hezký geometrický tvar, aby jsme na vás všechny viděli. Nikdo neodchází, vemte si všichni číše a pro fotografii uděláme ještě jeden příbytek. Máte všichni? A takhle se skočím. Doběhnu, až jsem tady panu řediteli a paní učitelce. Dovolím si dát takhle mikrofon, paní učitelka nám zmizela. S podvečerem tady u nás začnou tanci zpívat a nad krajinou nebesní někam se děje řád. A do řeky se světla sokem budou vonku dívat. A pak si unavený lásky budou lehnout, budou spát. Se třást a pak smutnou lásku. To gold je očíkem. S povečerem tady u nás začnou, když mě opouštíš. Zvoní jen chvíli, jen než přijde.